Stanislave, gratuluji k vítězství. Jak hodnotíte zápas se Zlínem? Tak děkuju, určitě to byl těžký zápas. První třetinu jsme celkem přehrávali, pak už to trošku klesalo dolů ten výkon, ale pořád jsme byli na vlně a tu třetí třetinu už nás dorovnali a pak jsme vyhráli v nájezdech. Vy jste se postaral o první branku Zubru, jak byste ji zpětně okomentoval? My jsme měli přesilovku, soupeř vyhodil puk, Lukáš Raška mi nahrál za bránou, já jsem projel skrz hřiště a vystřelil jsem přes obránce a spadlo do brány. Dostali jste se do vedení o dvě branky, ale to jste nedokázali udržet. Jak moc vás to mrzí, protože obě dvě branky jste inkasovali v průběhu třetí třetiny? Tak mrzí nás to, ale my víme, že už jsme v té nástavbové části, tak nás to nemrzí tolik, kdyby jsme tam nebyli. Jste rádi, že jste oplatili Zlínu tu porážku z prvního vzájemného utkání, byť jste tedy nevyhráli za tři, ale jenom za dva body? Určitě jsme, Zlín se neporáží každý den. Vy jste rozhodl právě ty samostatné nájezdy, do kterých utkání dospělo. Jak byste ten svůj vítězný nájezd, který byl mimo jiné velice krásný, zpětně okomentoval? Tak já jsem to zkoušel na tréninku, mám to natrénované a vždycky mi to na tréninku vyšlo, tož teď už ne, protože golmani ví, co děláme, tak jsem to zkusil v zápase a vyšlo to. V posledním zápase základní části Elliot extraligy mladšího dorostu vás čeká Havířov, budete hrát na jeho půdě. Co od tohoto zápasu, potažmo od tohoto soupeře očekáváte? Tak doufám, že kluci vyhrají, protože tam nejedu, držím palce. Ještě se zeptám, z jakého důvodu tam nejedete? Já hraji za starší dorost tady ve Valašském Meziříčí. A jak se těšíte právě na to utkání se starším dorostem, které vás čeká v sobotu? Tak určitě se těším, protože to je taky ta nastavová část. Stanislave, díky za rozhovor a ať se daří.